Oslo. V hlavním městě Norska ve výstavním areálu jsme otevřeli znovu po 11 letech výstavu československého zboží, která jistě podpoří další rozvoj vzájemných osobních styků. Zdůraznil to ve svém projevu inženýr Barčák, československý ministr zahraničního obchodu. Výstavu otevřel ministr norského obchodu Kleppe Per. Ke slavnostnímu zahájení přispěl i koncert ústřední hudby ministerstva vnitra z Prahy. Náš kameraman natočil jen několik ukázek vystavovaného zboží. Celek výstavy však jistě norským návštěvníkům umožnil poznat vysokou úroveň naší spotřební i průmyslové výroby.